Ahoj, vítejte našeho videa. Dneska jsem tady s Mírou. Čau! Dneska tady máme Girobot. A dneska si ho rozbalíme a vyzkoušíme. Tak jdeme na to! Jo, zapomněli jsme ho krásat krabici. A ještě jednou. Tady taky ty ukážeme. O, to je krabice, na který obě dvě stranách je namalovaný ten Girobot. Tady máme hezký návod, maličky, nabíječku, kabík, nějaký ještě nepředbíjej, ještě takovou věc, nevím, co to je. Jo, chápu, je to, jak máte dávno buky takové. Tak, takový kabík, ten si potom rozvážeme. O, bože, teď ti to vytáhneme. Jo. Mila, počkej, tady! Je tam. Mama, mama, mama! Překnul si. Počkej, tady, co můžeme nosit? No, jo, to je dobrý. Ale můžete, moment, aby se to neurval. Já se pět. Ty kola! Ne, moc vysoké. No to je jedno, je to moc těžké. To musíš ještě takhle božit. Ua, to bude hrozný. Teď, kde se to zapíná? Au, já budem vynikat. Je, to je hezdý. Dobrý, jdeme si to vyzkoušet na zem. Nesypej, jsme tady až krát. Pojď potichu. Pomůžeš? Nejhorší je to nastupování. Tak díky. Ale jsou díry, to je moc nepříjemné. Já se bojím. Je moc nepříjemné. Nezapím si dát nic. Tady jsou díry. O, mor. Tak dále zkoušet jiný. Let. A může. Ne. Ještě není moc nabitý, ale trochu. Ať, ať, napředu, napředu. A otočka. Super. Je. Otočku.
takhle. A ještě dávám. Kámo, že to nejsám. Kámo, já ti věřím, můj věrný příteli. Já třeba jsi ho. Jděte! Zavřete oči a jedete někde, kde nechcete.
Jak vidíte, za jeden den se dá naučit na tom jezdit. Je to prostě boží. Nejde, jdete ze skočky.